kličku. Nadějo, pojď do pochádku. Drž je to, že? 4 minuty. Popište svůj tým týmovou hláškou, nevadí, že jsem tady, já je úplně v klidu. My jsme rádi, že holky tady přijeli, takže holky je to paráda, jsou tady. Mototým holky mají dopiju a jdu na panáka. Teď na vítěze holky necháme to, když ho nechají to. Holky v Bílovicích to byl čas 16.96, v Bílovicích na Olomoucké Nošivice to byl čas 17.48. Drahanovičí 1784, 1795, Věrotín 1792, Olesa 1795. Aktuálně jsou to mistrině velké ceny Poštovská. Na druhém místě. Takže uvidíme, jak ho hodně.